Etika za časů dobrých i zlých, tak to je to hlavní téma té dnešní konference. Dnešní program je rozdělen do dvou částí. Vy jste ten program, protože jste registrovaní v té naší přednáškové části, viděli odpoledne. Připomenu, se k nám ještě připojí generál Petr Pavel a taky historik, filozof Jiří Padevět, kteří budou diskutovat taktéž oblast etiky za časů dobrých i zlých, což je tedy to hlavní téma našeho dnešního setkání. Co se krátkých technikálí, abych nezdržoval, týče. Připomínám, prosím, abyste měli po celou dobu našeho jednání vypnuté mikrofony, tak aby nás nerušily nějaké nechtěné zvuky z vašich domácností během našeho důležitého jednání. Pakliže budete vyzváni ke slovu, tak si zas naopak nezapomenout ten mikrofon zapnout. Prosím, využívejte taky ten nástroj, který nám Zoom Meeting nabízí, a to je to pomyslné virtuální zvedání ruky, pakliže se budete chtít hlásit o slovo, přičemž ideální by bylo, abychom tu diskuzi vždy nechali na závěr těch jednotlivých příspěvků, kdy určitě bude prostor na to ptát se těch jednotlivých řečníků. Případně pak prosím, využívejte ten chat, který tu máme k dispozici, kde už se částečně rozjela nějaká konverzace, takže věřím, že kolegyně z Královéhradeckého kraje tam budou na některé příspěvky, kterým dokonce, protože jsou ve slovenštině a jsem relativně mladý člověk, normálně nerozumím. Tlačené příspěvky, hádám, jsou asi pomozte mi někdo. Tlačené příspěvky vidíte? Tištěné. Výborně, výborně, výborně. Já jsem si to trošku myslel, ale nechtěl jsem úplně otevřít. Vidíte, to je ročník 93 a už prostě jsem ztratil kontakt s tou slovenštinou, které vy ostatní, možná většina z vás rozumí. Tak tady prosím kolegyně z Královéhradeckého kraje o reakci na tuto otázku, protože nevím, jestli z této konference budou příspěvky tištěné. Teď už tedy, dámy a pánové, k těm organizátorům a k těm svolavatelům a k osobnostem, bez kterých by se to zkvalitňování, vzdělávání a výuky i s ohledem na etickou výchovu a roli etické výchovy nemohlo v Královéhradeckém kraji uskutečňovat. Já ty osobnosti postupně představím a potom bych jim dal jednotlivně, potom bych je vyzýval a dával jim slovo. To znamená, dnes mezi námi vítám Vladimíra Dernera. Dobrý den. Dobrý den. Martinu Berdychovou, dobrý den. Dobrý den. Je tu s námi také Arno Štěpánek. Přeji vám krásný den. I vám a taky Pavel Vacek, dobrý den. Slyšíme se, pane docente? Ano, je to vždycky díl, trošku trvám, pomalejší reakce. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem slíbil, že řečníky nejdřív takhle představím a teď vysvětlím, proč se k nám v úvodu připojila právě tato čtveřice. Vladimír Derner, kterého znáte v tuto chvíli už jako emeritního náměstka pro sociální oblast, nutno ale říct, že je to právě jeden z nejvýraznějších iniciátorů podpory etické výchovy a role etické výchovy ve vzdělávání. Potom budu dávat slovo Martině Berdychové a tady přichází takové pomyslné přebírání žezla, protože náměstkyně Martina Berdychová je člověk, který právě po panu náměstku Dernerovi přebírá zodpovědnost za sociální oblast a je to také člověk, který se doposud v oblasti školství velice dobře a velice aktivně snažil o zlepšování kvality vzdělávání v Královéhradeckém kraji. Proto tady je do třetice Arno Štěpánek, který přebírá pomyslně žezlo od Martiny Berdychové v oblasti školství a v oblasti zodpovědného za školství, protože Arno Štěpánek je novým náměstkem hejtmana Královéhradeckého kraje, zodpovědným právě za školství, oblasti školství, oblasti sportu. A konečně je tu s námi taky docent Pavel Vacek z Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové, což je odborný garant právě v oblasti etiky, etického vzdělávání a role etické výchovy ve vzdělávání. Tak to je tedy ta čtveřice na úvod, které teď postupně dám slovo. Tak, pane Dernere, prosím, otevřete to naše dnešní oficiální slavnostní setkání. Dámy a pánové, já vás srdečně zdravím. Chtěl bych vyslovit jako radost nad tím, že se skutečně tato konference koná, neboť problémy a okolnosti jsou nepříliš příznivé. Taky bych chtěl vyslovit naději, že příště to bude prezenční konference, protože tak, jak pozoruju, nabývám čím dál silnějšího pocitu, že byť elektronická komunikace má spoustu výhod z hlediska efektivity a podobně, tak i dělá docela problémy v tom, co je důležité v lidské společnosti jako celku, tak i v osobních vztazích. Sice ta komunikace není zdaleka tak bezprostřední a mohou vznikat různé problémy. Takže těším se na prezenční konferenci, která příště bude určitě už zase možná.
Byl jsem požádán, abych něco řekl o historii etického vzdělávání v Královéhradeckém kraji. Toto je skutečně už historická záležitost, protože snaha o etické vzdělávání a zavádění etiky do problematiky veřejné správy trvá už prakticky od samotného vzniku Královéhradeckého kraje nebo krajů České republice. Úplně na začátku to bylo v roce 2000, konec roku 2000, spíš 2001, se už byla taková atmosféra, kdy bylo zjevné, že konzum jako hlavní hodnota, relativismus jako, řekl bych, úplně ten nejzákladnější filozofický přístup k řešení všech etických otázek a sebezájem není to, co by mohlo společnost dovést k nějakému úspěšnému konci, a i ty plody v oblasti ekonomické a politické v té době, kdy vzniku krajů, už byly také cítit. Myslím, že to byl tehdejší hejtman Královéhradeckého kraje Pavel Bradík, který přivedl předsedu etického fóra České republiky, pana doktora Šolce, na nějakou přednášku. A musím říct, že pan doktor Šolc nás velmi zaujal. A tak jsme postupně ve spolupráci s magistrem Šimáčkem, který reprezentoval společně s Věrou Luxovou nadační fond Josefa Luxe, zároveň ještě který s etickým fórem začali pracovat na přípravě projektu etického vzdělávání, do kterého jsme velmi rychle přizvali člověka, který projevil velký zájem a velkou citlivost této otázce, a to byl pan docent Vacek. Čili projekt etického vzdělávání, tak jak byl schválen všemi politickými stranami v roce 2003 v Královéhradeckém krajském zastupitelstvu, tak měl tři základní části. A první byla vzdělávání pedagogů, druhá část byla otázkou zavádění etického vzdělávání do škol a třetí takzvané motivační přednášky, které v podstatě měly a mají za cíl vtáhnout do problematiky etiky i širší veřejnost. V rámci toho vznikl i kabinet etického vzdělávání při katedře pedagogiky a psychologie na Univerzitě Hradec Králové. Tento projekt pochopitelně procházel už nějakým vývojem, záleželo velmi na personální a politické konstelaci. Mělo to své, řekněme, lepší i horší časy. Nicméně fakt, že dneska se koná tato konference, ukazuje na to, že v Královéhradeckém kraji o tuto problematiku je zájem a měl vždycky podporu. Já bych chtěl ocenit právě i to poslední volební období, kdy Martina Berdychová měla velkou péči o to, aby zatáhla tuto záležitost i do problematiky školství v podstatně větším měřítku, než bylo dosud možné. Byly tam zapojeny samozřejmě i evropské fondy, což se hrálo velmi důležitou roli. A odborný garant docent Vacek samozřejmě měl taky velmi významný podíl na tom, že jsme tam, kde dneska jsme. Já myslím, že jsme pokročili a věřím, že dále pokračovat budeme. Já si dovolím na závěr takovou úvahu. Já s oblíbou si vzpomínám na výrok, který je starý asi tak 3000 let, kdy Hospodin při rozmluvě s králem Šalamounem řekl, a protože jsi nepřál bohatství, moc a slávu, ani smrt svých nepřátel, ale žádal si o moudrost a vnímavé srdce, dostaneš to, oč žádáš, a vše ostatní nábravkem. Ze stejného území pochází ještě jeden zajímavý výrok, o 3000 let mladší. Slyšel jsem Josefa Luxe, jak referoval o své návštěvě v Izraeli a říkal, že v rozhovoru se Šimonem Perezem slyšel zajímavou větu. Chovat se eticky je pragmatické. A nám to připomíná jedno české přísloví, sice z poctivosti nejdál dojdeš. Já tyhle ty věci říkám z toho důvodu, protože v preambuli projektu etického vzdělávání, která byla schválena v roce 2003, jsme uvedli, že prosperita je, že etické vzdělávání, že etika je předpokladem, základním předpokladem budoucí prosperity Královéhradeckého kraje. Tímhle vším chci říct pouze toto, že v první řadě je potřeba usilovat o dobré, usilovat o etiku a prosperita, jakožto zdárný hospodářský vývoj a vše ostatní k tomu, jsou jaksi přidanou hodnotou. Není to
třešnička na dortu, etika, řekněme třešnička na dortu, jak se hovoří třeba i o kultuře, až když mám všechno ostatní, tak se mohu věnovat etice, ale je to právě naopak. Jsem přesvědčen, hluboce přesvědčen, že prosperita, zdárný vývoj, dobré vztahy, to je to, o čem první třeba, to je to, co je plodem právě etiky jakožto normy lidského chování. Čili tady bych chtěl říct, že vidím naprosto zásadní vliv etického vzdělávání, etických norem, zavádění do společnosti, do výchovy, protože vše ostatní nám bude přidáno. Děkuji za pozornost a přeji krásný den a mnoho inspirací. My moc děkujeme Vladimíru Dernerovi za inspirativní úvod té naší dnešní konference, jak už jsem říkal, jehož tématem je etika za času dobrých i zlých. Vladimír Derner, tedy emeritní náměstek pro sociální oblast, připomenu, že v zodpovědnosti za vedení sociální oblasti Královéhradeckého kraje jej vystřídala Martina Berdychová. Paní náměstkyně, vy jste tu s námi také, tak prosím, teď prostor pro vás a pro váš úvod. Tak krásné dopoledne, vážené dámy a pánové. Pro mě to je moc milá povinnost, že vás mohu pozdravit na dnešní konference, protože si myslím, že je úžasné, že se to povedlo. Chtěla bych strašně moc poděkovat všem organizátorům a možná navázat na vládu Dernera v tom, že ta etika ty minulé 4 roky měla významné místo v oblasti vzdělávání, ale i v oblasti vzdělávání dospělých. A já moc ráda přebírám to žezlo v té oblasti vzdělávání dospělých už dneska, ale věřím, že se nám to bude dále tématem, jaké bylo, protože my jsme vlastně i etickou výchovu vzdělávání zařadili do těch evropských programů na následující 3 roky. A mám velkou radost i z toho nejenom přístupu odboru školství a vlastně inspiraci od vlády Dernera, ale i to, jak to vnímá vlastně ten terén, jak k tomu přistupují pedagogové. My vždycky, když máme nějaké setkání, tak ta etika, etická výchova začíná být pro ně velkým tématem a já jsem za to moc ráda. A to je vlastně, nám vyrůstá něco, co vlastně vláda Derner na začátku zasel. Takže ještě jednou velké poděkování panu Dernerovi a myslím si, že mu můžeme slíbit, že to žezlo přebíráme dál. A já moc i děkuju za to všem účastníkům, protože nás tady je poměrně dost a i zájem o tu dnešní konferenci je poměrně velký, i když přestože nejsme asi dneska úplně v dobách dobrých, je to náročné období a myslím si, že mluvit o etice jako takové právě v dnešních dnech má velký smysl. Takže děkuju moc všem účastníkům, děkuju moc všem přednášejícím a děkuju moc všem, kteří tu dnešní organizaci připravili a budu se moc těšit na další témata etické výchovy vzdělávání, jak pro tu pedagogickou část, pro tu vzdělávací, pro vzdělávání dětí, pedagogů, ale i vzdělávání dospělých a celého Královéhradeckého kraje. A pevně věřím i, že ten náš projekt, který v Královéhradeckém kraji už má nějakou další působnost, převezmou i další kraje a že tu naši dobrou praxi budeme předávat dál do celé České republiky. Takže ještě jednou velké díky a těším se na dnešní příspěvky a debatu s vámi. My moc děkujeme, paní náměstkyně. Já navážu na to, co paní náměstkyně říkala. V tuto chvíli je nás zhruba 55 v rámci toho Zoomu, kde se setkáváme a zároveň zhruba 45 a 40 na Facebooku. Takže nějaká stovka lidí aktuálně má zájem o etiku, etické vzdělávání napříč vzdělávacím systémem v Královéhradeckém kraji. Tak to je, myslím si, moc zajímavý začátek, přičemž další hosté se k nám ještě budou během dnešního dne připojovat. Paní náměstkyně Berdychová, tedy aktuálně náměstkyně zodpovědná za oblast sociální v gesci školství a sportu, s tím souvisejícím sportu, ji střídá po těchto volbách Arno Štěpánek, který je tu s námi taky. Tak pane náměstku, nyní prosím slovo pro vás a váš úvodník. Já vám přeji všem krásné ráno. Já přebírám tu terminologii sportovní štafetu od paní Berdychové a je mi nesmírnou ctí přejít štafetu, kterou předtím držel pan Derner a následně paní Berdychová. Je to jakési dědictví. Já si myslím, že to, jak se chováme ke svému dědictví, je vlastně určitým způsobem etická úloha a já hodlám v této rovně nesklamat. Velmi rád převedu etiku ze škol do reálního života. Já si myslím, že
že to, proč má smysl se etice věnovat, je to, aby se dostala do života, ne? Abychom ji učili jednu hodinu týdně ve škole a pak na ní jako zapomněli, teď se jako chováme eticky a teď jako by se chováme jako běžném životě. A shodou okolností právě absence etiky je tím důvodem, proč vlastně člověk jako já je v politice. Protože prostě přestalo být jedno, jak se ti lidé na vrcholu té pyramidy, jak se prostě chovají. A já si myslím, že je důležitý se vrátit k těm základním principům, chovat se k tobě slušně a věřím, že ta slušnost bude odměněna stejným způsobem. A já si nemyslím, že to je téma politický. Já si myslím, že je to fakt jako o každém z nás, aby ty věci prostě dělal dobře a dělal je s tím čistým svědomem a s tou čistou myšlenkou na začátku. A to je to, co já doufám se nám podaří udržet na kraji a doufám, že hodlám podporovat, budu podporovat určitě projekty, které tomu prostě vedou. A každá iniciativa, která povede k tomu, abychom se k sobě chovali etičtěji, abychom naše děti učili chovat se k sobě navzájem etičtěji, je vítaná a já ji podpořím, seď budu moct. Takže vám přeji krásný den ze své dnešní konferenci. Já se na ní potom podívám ze záznamu a mějte si krásně. Pěkný den. Děkujeme moc, pane náměstku, i vám za ten váš úvod. Pokud se nepletu, a to mě naplňuje taktéž nadějí vzhledem k partnerovi dnešního setkání, tedy Univerzity Hradec Králové, vlastně i vy, pane náměstku, i paní náměstkyně Berdechová, vy byste oba měli být absolventi Univerzity Hradec Králové, takže to dědictví a to setkání tady nás všech z oblasti Královéhradeckého kraje a vzdělávání na Univerzitě Hradec Králové je opravdu symbolické a moc, moc pěkné. Takže moc díky i vám, pane náměstku, za ten váš úvod. A pokud se nepletu, tak na úrovni vedení, krajského vedení jste nováčkem, tak tady i hodně štěstí ve vašem novém úřadu a hodně štěstí ve vaší nové funkci. Já vám děkuji moc. Docent 20 je ten, kdo mě vyslal na to, co jste jako pedagog před mnoha a mnoha lety, takže i Pavlovi tímto velmi děkuji a i on stojí za tím, že jsem si přinesl do života nějaké hodnoty, z kterých jsem za tu dobu snad příliš neustoupil. Takže děkuji vám a přeji krásný den. My moc děkujeme a pan náměstek správně představil i toho čtvrtého úvodního řečníka, kterým je právě zmíněný docent Pavel Vacek. Připomínám, že jde o emeritního děkana Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové a odborného garanta celého tohoto projektu, o kterém se bavíme, tedy o programu implementace krajského akčního plánu rozvoje vzdělávání v Královéhradeckém kraji, tedy se zaměřením na roli etické výchovy. Tak, pane docente, teď ten váš úvodník, možná krátce i o té unikátnosti celého toho spojení. Ještě jednou dobrý den a zdravím všechny, kteří se připojili a kteří se o etiku zajímají. Takže samozřejmě pana náměstka nového beru za slovo, všichni jste to slyšeli, ten jeho závazek, konec konců opravdu je to můj bývalý žák, takže můžu ho jaksi vyostřeněji kontrolovat. Jinak, víte, na politiky se většinou nadává. Jo? Máme takovou tu tendenci, že politika je svinstvo a tak dále. Máme v Hradeckém kraji takovou unikátní příležitost setkat se s politiky, kteří naopak pomáhají a pomáhali dobré věci a věřím, že tuhle tu zkušenost, jak říkala paní Berdychová, bychom mohli přenést i do ostatních krajů. A včetně toho etického vzdělávání, doufám, že se nám to nějak podaří a že ten vliv nebude jen královéhradecký, ale celostátní. Nyní k té historii. Tu popsal podrobně pan inženýr Dernel, k tomu já bych tolik neříkal, jenom připomenu, že opravdu, že to takřka 20 let, kdy spolupracujeme v podpoře etického vzdělávání v kraji, byly tam leta jaksi bohatší a chudší a opravdu to záviselo na tom, kteří představitelé se kolem školství a vůbec ve vedení kraje objevovali. Jedna věc mě mrzí. My to s panem Dernerem táhneme opravdu už dlouho a on mi bude teď chybět. Takže doufám, že aspoň nějak ideově, morálně zůstane nápomocen a jemu patří velký dík. Samozřejmě patří za poslední období i velký dík vedle pana Dernera i paní Berdychové. No a když tuhle tu dobu teď hodnotíme s takovým tím skepticismem oprávněným, protože všechno je takové jiné, zvláštní, tak právě tato konference, že vůbec se nám podařilo, a je to zásluhou kolegyň v projektovém oddělení, speciálně paní Zuzany Kocorkové, že se jí podařilo zorganizovat v tomto formátu na této úrovni, tak za to
patří velký dík. A je to takový ten prvek optimismu, že i za stížených podmínek jde dělat dobré věci, to znamená, že i za času zlých lze dělat dobré skutky. A věřím, že za rok, jak říkal pan Derner, se sejdeme už někde tváří v tvář a že budeme na tohle vzpomínat v dobrém a budeme šťastní, že to máme za sebou. Takže přeji všem vystupujícím, tedy včetně sebe, ale i posluchačům, aby to pro ně bylo přínosné, aby ten den, který společně strávíme, jim dával smysl a nabíjeli optimismem, že dobro je naučitelné. Moc díky, pane docente, i za váš úvod. Navážu na to, pan docent Pavel Vacek bude mít taktéž příspěvek právě na téma, co jsme pro dobro ve školách u nás v kraji udělali. To je příspěvek, který bude hned druhý v rámci toho našeho dnešního panelového setkání. Bude to předobědový příspěvek, takže i na pana docenta Pavla Vacka se rozhodně dostane. Já se rozhodně připojím k tomu poděkování Zuzce Kocourkové, která opravdu zejména připravila to dnešní setkání, velmi dobře zorganizovala, takže i já chci moc poděkovat, protože to je poděkování, které by mělo zaznít a děkovat by se určitě mělo, protože mám pocit, že i to se z té společnosti děkování, byť za obyčejné hezké věci, vytrácí. Dámy a pánové, to byly tedy úvodní řečníci toho našeho setkání a ty úplně úvodní příspěvky tak, abychom se mohli v rámci toho našeho dnešního harmonogramu dostat k prvnímu oficiálnímu příspěvku v rámci tématu role etické výchovy ve škole. Tady je s námi další odborník z Univerzity Hradec Králové, respektive z Pedagogické fakulty, světově známý komeniolog, docent Jan Hábl. Tak pane docente, moje otázka na vás, a je to ostatně název celého toho vašeho úvodního příspěvku, kterým otevíráte konferenci Etika za časů dobrých i zlých, je možné naučit se dobru? Tím tedy otevírám první příspěvek, jak už jsem říkal, docenta Jana Hábla. Tak pane docente, prosím, slovo a úvodní příspěvek je vaše. Děkuji, přeju dobré ráno. Já vám nazdílím obrazovku, protože tu svoji odpověď na tuto otázku bych chtěl trošku ilustrovat. Ale než se do toho pustím, tak mi jenom dovolte takovou stručnou filozofickou úvahu. Já mám za úkol tady malinko pofilozofovat o té otázce učitelnosti dobra. A říkal jsem si, že to je docela luxus. Takhle v pondělí ráno všichni máme spoustu práce si sednout, zastavit se a ještě za těchto speciálních onlineových okolností a přemýšlet o takových věcech, jako je povaha dobra a povaha výchovy a jak se to vlastně dává dohromady, jak se to dělá, jestli je možné něco takového jako dobro nějak vychovávat, vzdělávat, učit. Doufám, že spojení bude fungovat, protože celá moje rodina je v tuto chvíli na online výuce. Máme sice zaplacený nejrychlejší internet, ale Wi-Fi nabývá přetížena, tak doufejme, že až zapnu prezentaci, takže to bude fungovat. Tak pokusím se o to. Snad to funguje, snad vypadá, vidíte můj... Ano. Výborně. Tak já se dám do toho, protože je to spoustu materiálu a docela materiálu k přemýšlení. Nejsme první, kdo si tuto otázku klade, jestli je dobro nějak učitelné. Asi chápete, proč je tato otázka na stole v rámci této konference. My tady nebo Královéhradecký kraj velice příkladně usiluje o to, aby se šířila etika, šířilo dobro, aby se to vyučovalo, ale jako učit dobro není jen tak. Učit matiku, fyziku, chemii, pluskvamperfektum nebo kotou letmo, to celkem umíme, víme jak na to, víme jak se to dělá. Není to sice jako samozřejmě, aby se to dělalo dobře, ne každý pedagog to umí dobře, je to určité pedagogické umění, ale celkem za tu dobu, co existuje pedagogika jakožto věda, tak máme na to metody a strategie a víme, jak na to. Ale naučit dobru
to je prostě náročnější otázka, složitější a lidstvo ji řeší popravdě od nepaměti, co je lidstvem. První, kdo tuhle otázku položil tak nějak systematicky, byl zřejmě Sokrates v dialogu Menon a vzniklo to takhle. Sokratem, moudrým člověkem, filozofem, mudrcem, chodili lidé s otázkami a hledali odpovědi. A přišel za ním jednoho dne tesalský vojevůdce jménem Menon právě s tou otázkou, jestli je ctnost, tam řecky to zní areté, jo, to je ctnost, dobro, hrdinství, on ten vojevůdce měl na mysli něco jako chrabrost, jo, jako odvaha, statečnost svých vojáků, to je to, o čemu šlo. A ptá se, je to otázka učitelnosti, nebo se s tím člověk rodí, jo? Dá se něco takového naučit? A Sokrates mu na to odpovídá a odpovídá v určitém ohledu naprosto geniálně, bezprecedentně. Nejprve mu řekne, totiž za Sokratem lidé chodili s otázkami a častokrát měli už dopředu nějakou představu, jaká by měla být odpověď. A jakmile to Sokrates vytušil, tak obvykle ty představy trošičku bořil. No a Menon přichází s tím, že vlastně ví, co je to ta ctnost, co je to dobro. A za druhé, že doufá, že to učitelné určitě je a že pak bude moci jít a nějak ty své vojáky udělat hrdiny a chrabrými válečníky. No a na tomu Sokrates nejprve odpoví otázkami. On vždycky odpovídal otázkami. To byla jeho metoda. Tak říká, no snad ano, jo, nedává definitivní odpověď, ale zaprvé, kdo to bude učit? Učit dobro může jenom ten, kdo je dobrý. A ty znáš Menone někoho, kdo je beze zbytku dobrý, jako naprosto dobrý, tak dobrý, že by mohl dobro učit. A říká, já sám to nejsem. Já sám jsem selhal u svých dětí, nedařilo se mě vychovat dobře. I když jsem se snažil, tak to vždycky nebylo dobré. A ani nejskvělejší vychovatelé lidstva v tom jako ne vždycky vyhráli, zvítězili ve výchově. Pak mu položí další otázku a říká, no a víme my vlastně, co je to dobro? A začne filozofovat, přemítat, co to vlastně dobro je, jestli máme nějakou pozitivní definici dobra. Dobra ne pro nějakou konkrétní skupinu nebo pro nějakého konkrétního jedince nebo pro nějaký národ nebo pro, my bychom dneska řekli třeba lobistickou skupinu, ale dobro o sobě, co to vlastně je. Tak tam o tom trošičku filozofují, ale hned zápětí přichází další otázky, které vlastně narýsovaly několik základních filozofií výchovy, které kdy v dějinách byly vyzkoušeny v této otázce. Sokrates nakonec udělá závěr, že snad by tedy dobro učitelné mohlo být, i když ani pořádně nevíme, jak ho exaktně definovat. Ale vznáší otázku, no a učí se dobru snad skrze správné poznání, jakože dáte člověku informaci nebo informace a když bude vědět, co je dobré, tak bude dělat, co je dobré. No a nedává odpověď, opravdu jenom vznáší otázky. A nebo je to snad s člověkem tak, že se dobru učí dobrými návyky, no, že musíte mládež naučit dobrým mravům, dobrým způsobům. Jestli nerozumíte té ilustraci, kterou používám, tak ji klidně nechte plavat. Jde o ten obsah. Jo, tak je to za druhé skrze dobré návyky. Takhle se člověk stává dobrým, že to nějaké dobro musí tisíckrát opakovat, až se mu stane vlastním.
stane se mu vlastností jeho charakteru? A nebo je to snad tak, že dobro či cnost je člověku nějak přirozené, vlastní? Člověk vlastně už dobrý je a chápete, co to bude obnášet pedagogicky nebo výchovně? Jestli člověk už nějak jako ve své podstatě, v přirozenosti, v povaze to dobro má, tak učit dobru bude velmi snadné. A nebo je to naopak, že je to proti lidské přirozenosti, že člověk je nějak zlý, zákeřný, záludný, sobecký, až někdy jako zvířecí se objevuje v literatuře. My jsme vlastně zvířata, sice jako komplikovaná, vztahová, ale zvířata, nebo prostě jsme nějak jako špatní. A zase chápete, co to bude znamenat pro výchovu. A má-li se člověk stát dobrým, tak to asi bude bolet. Pokud je dobrý, tak to půjde jako po másle, ale pokud je zlý, špatný, tak to bude jako bolet, budete muset nějak tu špatnou přirozenost člověka přetvořit, přetvarovat, předělat a to prostě bude bolet. Tak to jsou čtyři úvodní Sokratovy otázky a když se na ně podíváme, nebo když od nich malinko poodstoupíme, tak můžeme zaslechnout vlastně takovou implicitní otázku, která tam je trošičku skrytá, a to je tato otázka. Jak je to vlastně tedy s člověkem? Jsme ve své podstatě dobří nebo špatní? Nebudeme tady filozofovat o velikých otázkách, takových jako filozofických. Nepokusíme se dneska definovat dobro a zlo. To si můžeme nechat na jindy, teď máme omezený čas, ale zaměříme se na dobro a zlo pouze z hlediska, řekněme, antropologického, jenom u člověka. Jak je to vlastně s člověkem? Jsme ve své podstatě dobří nebo zlí? Chápete souvislost s těmi otázkami? Pokud jsme dobří, tak to bude něco zásadního znamenat pro výchovu k dobru. A pokud jsme zlí, tak to také bude něco zásadního znamenat. A tak je dobré si to promyslet, zodpovědět. Já normálně naživo mám tuto přednášku velmi interaktivní. Ptám se posluchačů a nějak reaguji na jejich postřehy. To teď nejde, tak prostě pojedu dál a budete-li mít nějakou otázku, tak třeba na závěr se k tomu můžeme vrátit. Tahle otázka nás provází jako lidstvo od nepaměti. A odpovídali jsme na ní v dějinách různě. A já se pokusím malinko do toho vnést světlo pomocí tohoto rozlišení. Doufám, že to bude takhle na dálku srozumitelné. Tak ještě jednou. Je člověk ve své podstatě dobrý nebo zlý? Když se ptáme tuhle otázku, je důležité rozlišit, na jaké dobro se ptáme. My totiž, když pozorujeme člověka, tak zjišťujeme, že můžeme mluvit o dobru minimálně ve dvou významech nebo ve dvou dimenzích. Jednak rozlišujeme takzvané dobro ontologické, to znamená, ontos je řecky bytí, takže ontologické znamená to, jak jsme. To je to naše slovo být. Já člověk nějak jsem. Nemůžu za to, už jsem se s tím narodil, je mi to nějak dáno, latinsky tomu říkali naši předci potencia. Jo, je to naše nějaká možnost, nějaký předpoklad. Je to jako to, co vlastně dělá člověka člověkem čistě jako z toho hlediska bytí. Jo, já se narodím a jsem bytost. Rozumová nebo kognitivní se dneska říká, emoční, volní, sociální, estetická a tak dále. Je to několik základních antropologických dimenzí. Jo, odlišujeme se tím od všech ostatních tvorů. A tento potenciál, jo, potencialita myslet, potencialita volit,
nebo milovat, nebo tvořit, nebo si to představte takhle. My lidé jsme bytosti, které byly na měsíci, které vyrobily takovéhle technologie, jako teď zrovna používáme. Bytosti, které dokáží vrátit ztracenou peněženku i s celým obsahem. Bytosti, které dokážou zpívat, básnit, vědí o sobě, jo, umí se reflektovat. Něco naprosto fantastického. Čím déle bychom o tom přemýšleli, tím více bychom vlastně upadali do úžasu nad tím, jak ontologicky ve svém bytí jsme jako vlastně dobré, úžasné, vznešené bytosti. Dokážeme jednat tak jako krásně, důstojně. Ty naše schopnosti jako umí vyprodukovat nesmírně krásné věci. A častokrát jsme si toho taky vědomi. Říkáme, člověk to zní hrdě, jo, nebo jsem někdo, nebo hrdý buď jazz, ne? Znáte ten výrok. Tam můžete slyšet tu ontologii v tom výroku. Hrdý buď, že jsi. Už tím, že jsi, jsi někdo. Komenský mimochodem říká, že tohle je znakem imago Dei, jo? Že člověk je takhle vznešená bytost ontologicky, protože je obrazem božím. Jo? Byl stvořen jako reflexe toho nejvyššího možného myslitelného dobra. Tak, tohle se hezky poslouchá. Na otázku, jestli je člověk dobrý nebo špatný, ontologicky, když se podíváme na člověka, tak vidíme úžasné, krásné, vznešené, důstojné, hodnotné, prostě dobré věci na člověku. Ovšem, teď otázka zní, jak s tímto dobrým potenciálem nakládáme. A to je ta druhá dimenze, to má být. Jestli ten potenciál vždy užíváme tak, jak to má být. No a tady už se to bude poslouchat malinko hůře. Je to otázka, co teda dělám s tím potenciálem. Mám vůli, dobře, ale co zvolím, jaký užívám. Mám potenciál, ale jak ho aktualizuji. A tady my pozorujeme, že někdy se nám to podaří dobře, ale často, možná až příliš často, se nám to nedaří. Respektive, no ano, máme rozum, ale já ten rozum použiju k tomu, abych třeba obelhal nebo okradl nebo zmanipuloval bližního svého. Já mám vůli, ale ta vůle se může zvrhnout v nějakou své voli nebo libovůli. Já mám emoce, krásná to věc, bez nich by člověk nebyl úplný, říká básník. A přitom si dokážeme emočně ubližovat tak jako strašně, že to může v člověku zanechat brázdu na celý život. Já jsem bytost vztahová, potřebujeme se navzájem, jsme sociální bytosti a přitom ve vztazích si umíme ublížit hůř než kdekoliv jinde. Jinými slovy, to, co chci říct, je, když se podíváme na člověka a řekneme otázku, je člověk dobrý nebo špatný ve své podstatě, tak odpověď na tuhle otázku není buď a nebo. Jakože jsme buď dobří nebo zlí. Občas jako se dopouštíme takové zkratky a rádi bychom si to dobro a zlo tak nějak jako lokalizovali a řekli, dobří to jsme tady my a ti zlí jsou někde tam obvykle. Pravice, levice, východ, západ, sever, jih a prostě dělalo se to v dějinách různě. Ale obávám se, že to s námi je složitější. Odpověď na tuhle otázku není černobílá. Vypadá to, že každý člověk si v sobě nese ontologické dobro, úžasný potenciál, ale dokáže ho úžasně zneužít. Tohle je opět takové komenského pozorování. Úzus a abúzus říká latinsky. Všechno, co nás dělá lidmi, co je jako
úžasné a dobré, dokážeme užít i zneužít. Užít dobře i zneužít zle. Když to užíváme dobře, je to krásné, Komenský říká, skoro jsme andělům podobní. Když to užíváme zle, tak říká, skoro jsme démonům podobní. Takže, na jaké dobro se ptáme, když se ptáme, je člověk dobrý nebo zlý? Pokud se ptáme na ontologické, odpověď zní, jsme dobří. Pokud se ptáme na morální, odpověď zní, no jsme jako dost pochybní. Jsme dost nebezpečné bytosti. Podívejte se do dějin světa, co jsme všechno schopni napáchat. A nebo můžu se podívat do svého osobního morálního života. Já se v jeden okamžik dokážu zachovat krásně, znešeně a můžu na sebe být hrdý, že jsem udělal správnou věc. A ten týž já se v jiný okamžik můžu zachovat jako pitomec a můžu se za sebe stydět. A moje svědomí mi to dost úspěšně připomíná. Aby v tom bylo jasno, používám takovou ilustraci. Je trošičku jako hraniční, ale snad to se mnou vydržíte. Ptám se, kdo je lepší, Adolf Hitler nebo tady Křeček domácí. Kdyby jsme byli naživo, tak teď bych nechal vás odpovídat a byla by to, obvykle to bývá nesmírně živá, pěkná a taky vtipná interakce, ale teď to nejde, takže kdyby snad měl někdo tendenci odpovědět buď a nebo, tak to připomenu ještě jednou. To záleží, na jaké dobro se ptáme. Pokud se ptáme na dobro ontologické, pak je lepší člověk, i když je to Adolf Hitler. Protože uvažte ve svém bytí, jo, v té potenciálitě. On má takový potenciál, o jakém se Křečkovi ani nesmí. Člověk i Adolf myslí, cítí, volí, řeční, plánuje a jak uměl. A právě pro mě manželce a dětem dával pusu na dobrou noc. To Křeček nic takového nemůže. Křeček je přesně tím, kým má být. A teď slyšíte to slovo, to je důležité, vůbec si nějak nehrají se slovy. Adolf Hitler ten svůj úžasný potenciál neužil nebo neužíval vždy tak, jak to mělo být. Ale Křeček tuhle možnost nemá. Ten je prostě přesně tím, kým mu jeho křečkovitost říká, aby byl. Je chlupatý, roztomilý, běhá v kolečku a když může, tak křečkuje. A nemůžete mu říct, to bys neměl. Jo, dělá přesně to, co mu jeho povaha, podstata, křečkovitost říká. My se tady teď ptáme na podstatu člověka. No a to Adolf Hitler prostě říct nemůže. On dělal věci, které nemají být, neměly být. A když člověk dělá něco, co nemá být, tak vlastně jedná proti své podstatě. A je člověk jediná bytost, která je tohodle schopná. Křeček nemůže být nekřečkovitý, ať udělá cokoliv, tak to odpovídá jeho křečkovitosti, ale člověk může být nelidský. Má dobrý potenciál, ale ten může uskutečnit, aktualizovat lidsky nebo nelidsky. A pokaždé, když dělá to, co nemá být, tak vlastně jedná proti své lidskosti. Takže odpověď ještě jednou zní, my lidé jsme bytosti dost rozporuplné. Složité, komplikované, ambivalentní a odpověď není jednoznačná, jednoduchá. Každá jednoduchá odpověď na otázku, zda je člověk dobrý nebo zlý, by byla nutně zjednodušující. My lidé jsme dobří i zlí zároveň. Možná já to teď tady říkám jako takovou samozřejmost, ale hned to teď chci vyzvat tento výrok na souboj. To, co jsem vám popsal, je tradiční antropologický realismus. Graficky ho vyjadřuji takhle, snad je to pro vás srozumitelné. Jo, máme prostě
realistický pohled na člověka v tom smyslu, že uznává, připouští, rozpoznává, že v nás je cosi dobrého ontologicky, protože je tam to znamenko plus, ale toto dobré dokážeme zkazit, zneužít, pokřivit a proto je tam to mínus v tom sloupci morálně. Ovšem tohle nebyla jediná antropologie, která kolovala v dějinách lidstva. Vlastně ten Sokrates už to v té své výchozí otázce nebo otázkách naznačil. Zaznělo tam, a co když je člověk zlý? Jak budeme vychovávat k dobru člověka, který není dobrý? Tomu se říká pesimismus. Jo? Když řeknete, člověk v člověku není ontologicky nic dobrého a morálně taky ne. U toho realismu, ještě jednou, tam ontologicky zní, člověk je někdo. Jo? Je bytost s posláním, s povoláním, s úkolem. Obvykle se to vnímalo tak, že je člověk stvořen právě k tomu obrazu božímu, aby svým životem, svým charakterem zrcadlil nějaké to nejvyšší dobro. A pak přijde pesimismus a řekne, ale my přece v žádné bohy nevěříme, člověk je prostě jako vedlejší produkt náhody a času, je prostě rozvinuté zvíře a to je všechno. Jo? To je to mínus ontologicky. V našem bytí nejsme nic zvláštního. Nemáme žádný zvláštní význam, žádné poslání, žádný úkol. A morálně se chováme jako zvířata, která bojují v evolučním zápase o přežití. A je to jako dost, Thomas Hobbes říká, nasty British in short. Jo? Je to dost ohavné, brutální a krátké, celý ten náš život. To je to, o čem to je. Chápete pesimismus. Pohled na člověka, kde na člověku nevidíte nic jako extra, nic dobrého. Pesimismus nemohli poslouchat někdy od doby renesančně osvícenecké. Všichni optimisté prostě už to nechtěli poslouchat a říkali, člověk je dobrý, je dobrý, je dobrý. Jean-Jacques Rousseau, asi první takový proponent tohohle pohledu na člověka. A ještě byly akcentovány dva takové důrazy toho optimismu. Člověk je dobrý a bude dobrý především díky rozumu, proto optimismus racionalistický, Immanuel Kant a všichni následující osvícenci. Stačí prostě dát informaci, proč jsou vlastně lidé zlí. No, protože neví, co je dobré. Kdyby věděli, co je dobré, tak budou dělat dobré. Zase slyšíte, Sokrates už tuhle otázku nadhodil dávno, ale v osvícenství se teprve důkladně rozvinula. A pak ještě jeden druh optimismu a to ten typ, který jde přes vůli. Člověk je dobrý a bude dobrý, stačí, když bude mít dobrou vůli, a tak tu vůli musíme pěstovat především skrze návyky. Tak, toto jsou antropologie, které kdy v dějinách kolovaly a byly vyzkoušeny. Teď se pojďme podívat na to, co z nich plyne pedagogicky nebo výchovně. Začneme s dovolením pesimisticky, čistě z psychohygienických důvodů, abychom nemuseli pesimisticky skončit. Takže naše myšlenky mají konsekvence. Co si člověk, nebo řeknu to přesněji, co si pedagog, vychovatel myslí o člověku, o vychovávaném, dost zásadně určuje, jak s ním bude zacházet. Tak se pojďme na to podívat. Co se stane, když řeknete žádná zvláštní důstojnost, žádné poslání, žádný úkol, žádné dobro v člověku? To, co vidíte na tomto obrázku, je ilustrace z titulní strany knihy Leviátan od Thomase Hobbese. Kdybychom byli naživo, tak se budu ptát, jestli někdo ví, co je to Leviátan, ale necháme to teď stranou. V této knize Thomas Hobbes předkládá svoji slavnou teorii sociálního kontraktu, sociální smlouvy. A říká, dobře, všichni jsme zlí.
Zřejmě se tady povraždíme, vyhubíme v tom evolučním zápase. Ledaže bychom mezi sebou uzavřeli takovou latentní, neúplně vědomou smlouvu. A ta smlouva, když ji strašně zjednoduším, zní následovně. Já nebudu požírat tebe, a ty nebudeš požírat mě nebo ubližovat mě, ale oba dva v té smlouvě se musíme vzdát své svobody ve prospěch suveréna, to je ten člověk na tom obrázku, ve prospěch nějakého hlídače, dozorce, pána, vládce, který bude hlídat, že dodržujeme tu smlouvu, kterou jsme mezi sebou uzavřeli. Když se podíváte zblízka na ten obrázek, tak uvidíte, že ten dozorce je poskládán z lidí. To je ta společnost, to je smlouva, to jsme my. No a chápete, jaká pedagogika může vzejít z takovéhleho podhoubí, z takovéhle kultury nebo z takovéhleho antropologického předpokladu. Všichni jsme zlí, nemůžeme si navzájem věřit, potřebujeme dozorce, který nás bude hlídat. Ta pedagogika pak se může vyjádřit takovými pojmy, jako je hlídání, trestání, krocení, podmiňování. Je to v podstatě přístup autoritářský. A mimochodem netýká se jenom pedagogiky, týká se vlastně celé kultury. Tam, kde zavládne tento předpoklad o člověku, tam se kultura nebo ta civilizace stává autoritářskou. A nemusí to být hned jako nutně totalita takového vulgárního vnějšího typu, jako jsme tady měli třeba za komunismu. Ale uvažte třeba, vzpomínáte si, myslím, že to bylo v roce 2016, na jakém antropologickém předpokladu bylo odůvodněno zavedení EET v České republice. Ten výrok zněl, já ho můžu říct ve slovenštině, když tady máme kolegy Slováky, všetci kradnou. Jo, všichni kradou. Slyšíte to? Já teď nechci dělat žádný jako politický komentář, jenom chci poukázat na to, že již ten samotný předpoklad, že všichni jsou nějak zlí, v tomhle případě zloději, tak je potřeba je monitorovat, dozorovat, hlídat skrze to EET a pak také trestat. Když předpokládáte zlé, nebo ještě to řeknu jinak, je to vlastně proporční výrok. Čím více budete předpokládat, že člověk je morálně špatný, tím blíže jsme k nějaké formě totality, dozoru, dohledu. A naopak, ale k tomu se dostaneme za vteřinku. Já tomu jedním slovem říkám cynizace. Tento přístup autoritářský je dle mého soudu cynizující. Já to mám nějaké ilustrace cynismu, protože občas jako hledáme tu správnou definici, kdo je to vlastně cynik. Jo, cynik je někdo, kdo sáhne, dotkne se, zničí, pošlape, pohaní něco, co je pro někoho jiného nějak vzácné. Jo, jako jen tak třeba z prči rozkopat hroby, nebo tady vidíte cynického santu, anebo ve výchově, jo, cynismus může mít různé podoby. Tady je jeden obraz, který rozkrývá cynismus jistého režimu. Ten obraz se jmenuje Happy Execution, veselá poprava. A autor toho obrazu říká svému režimu, nebudu jmenovat, režime, ty s námi zacházíš, jako by smrt byla jako happy, jo, prča, veselá, sranda, zasmějeme se tomu, jako bychom neměli žádnou hodnotu. Ještě jednou to slovo cynismus nebo cynizace. Jestliže předpokládáte o člověku, že je horší, než ve skutečnosti je, to znamená, že ani ontologicky, ani morálně na ním nevidíte nic dobrého, což já mám za to, že znamená, že s ním zacházíte jako s horším, než je, tak potom ho cynizujete. Pak ho skutečně děláte horším, než je.
Nevím, jestli je ta věta srozumitelná, je na záznamu, zkuste si ji pustit znovu. Jestliže předpokládáte o člověku, o dítěti, že je horší, než ve skutečnosti je, pak ho činíte horším, než je, cynizujete. Pojďme od toho, uděláme teď mentální nebo možná sentimentální obrat v naší mysli. Musíme se rozněžnit s Jeanem Jacquesem Rousseauem. Teď prosím vás, si zkuste představit, ponořit se do přesněku přemýšlení o člověku. Člověk je dobrý. Emilek je dobrý. Asi jste četli slavný Rousseauův slavné pojednání jménem Emil, čili o výchově, anebo jeho vyznání. Tam Rousseau to říká jasně. Emilek je prostě dobrý a bude dobrý. To, co je potřeba, je dát mu svobodu. To dobro uvnitř Emilka je, stačí jako mu jenom dopřát prostor, aby to vykvetlo jako květ. Rousseau hodně žongluje s pojmem přirozenost, že se má vychovávat přirozeně, čímž má na mysli, on to teda nikdy nedefinuje, jo? To je jenom mimochodem, ale to teď nechme stranou. Asi ze mě bude teď slyšet názor, až budu Rousseaua popisovat, ale já se prostě neudržím. Rousseau říká, že je potřeba vzít Emilka pryč od civilizace, pryč od té zkažené společnosti, někam k přírodě, a tam ho vychovávat přirozeně. Takže ho chce vzít někam na vesnici. Vůbec neřeší tu otázku, jak je možné, že když se všichni rodíme dobře, společnost těchto dobře narozených lidí je špatná. No, kdy a jak přesně se z těch dobrých lidí stane špatná společnost, prostě neřeší, ale říká, je potřeba vzít Emilka pryč z města někam na vesnici, tam mu dopřát vlastně svobodu. A uvidíte, že bude dobrý. Je dobrý, chce dobré, bude dělat dobré. A kdyby náhodou snad se stalo, že by udělal něco zlého, tak ale ne, protože by to bylo v jeho ontologické podstatě, ale on nechtěl. A dá příklad, je to takový slavný příklad, nemá jich mnoho, jo, v celé té knize, ale alespoň jeden, aby jsme si to uměli představit, tak řekne, kdyby náhodou Emilek rozbil okno, tak co teď s tím vychovatelsky? Že bychom se trestali? Ne, v žádném případě netrestat. Vychovateli nech ho, ať nahlédne přirozené důsledky svého jednání. To zní pěkně. Ovšem nahlížet přirozené důsledky svého jednání je schopen v podstatě až téměř jako dospělý člověk, a ne malý Emilek školního věku. Ale to zase jo, prostě Rousseau neřeší a představuje si to takhle. Ať ten Emilek u toho rozbitého okna prostě v noci spí, nastydne, onemocní, nebude si moci druhý den hrát, protože bude muset ležet v posteli a léčit se, a nahlédne a řekne si, o já hloupý Emilek, už to nikdy neudělám. Jo, pochopí to sám, ale já prostě mu nebudu dávat žádné instrukce, žádné příkazy, žádné tresty také, nechávám ho vlastně vyrůstat svobodně. No a tomu se říká romantika. To je liberální nebo permisivní, všedovolující přístup, to je Rousseau byl v podstatě předchůdce všech takových těch levicových, liberálních přístupů člověku a k výchově, kde se mluví o takzvaném obratu k subjektu, kdy si ten subjekt sám, tento dítě, nebudeme ho vnímat jako objekt, jako někoho, koho vychováváme, ale jako subjekt, ono se vlastně vychovává samo. Má se samo prosadit, sebe určit, sebe realizovat, sebe determinovat. No a tomuhle celému liberálnímu přístupu já zase říkám sentimentalizace.
Jestli máte ještě pořád v uších ten pojem cynizace, tak pravý opak toho je sentimentalizace. A popravdě celá kultura zase, jo, netýká se to jenom výchovy, ale celá kultura se stává sentimentální v okamžiku, kdy zavládne předpoklad, že jsme báječní, dobří, bez vady, perfektní lidé, jenom dobří a dobří. Můžete si to představit třeba takhle, tu sentimentalitu. Já pozoruju, že naše kultura je takovou zajímavou směsicí cynismu. Dost jsme zciničtili během různých totalit, které nás provází už poměrně dlouho, ale zároveň také jsme dost zesentimentálnili. Podívejte se, tohle je farmář Alejandro, tohle je hornice Izabela. A tady máte pedagogické vedlejší efekty tohoto přístupu. Nevím, jestli rozumíte té situaci tomu obrázku, ale prostě nevím, co by řekl Rousseau na tuto situaci. Řekl by prostě, hele, to dobro v něm je, nepřikazujte, nezakazujte, nic nedělejte, uvidíte, že se stane dobrým. Ještě než se dostaneme k tomu poslednímu, tak mi dovolte to slovo sentimentalizace definovat. Jestliže cynizace znamená, že činíte člověka horším, než je, protože předpokládáte, že je horší, než je, tak sentimentalizace znamená předpokládat, že člověk je lepší, než ve skutečnosti je. A protože tohle předpokládáte, tak vlastně po něm nic nežádáte, nemáte žádné nároky, žádné hranice, žádné mantinely a také žádnou výchovu, ať se vychová sám. Tohle jsou dva takové jako extrémní póly. Jo? Na tom pedagogickém spektru dvě polohy extrému. Mezi tím je celá škála více či méně extrémních přístupů, ale vlastně se to dá říci takhle. Čím více je pedagog přesvědčen, že je člověk špatný, tím větší je autoritář. A čím více je pedagog přesvědčen, že je člověk jenom dobrý, tím větší je pedagogický liberál. Jo? Pozor, pedagogický nebo výchovný, nikoliv nějak jako politický, ale v pedagogice to takhle funguje. A teď poslední. Podíváme se na ten antropologický realismus a ten já rád představuji. Že člověk je ontologicky dobrý, on řekne nejvznešenější bytost všeho stvoření, ale zároveň je to potvora, on řekne hříšník. Dokáže ten svůj božský potenciál téměř ďábelsky zneužít. No uvažte, není tohle jako opravdu realistické pozorování člověka, vnímání člověka? Jestli jste měli děti, tak víte, že jako děti dokáží být rozkošné, ale neskutečné potvory, zákeřné, záludné, zlomyslné, škodolibé a tak. Líné. Škodí oči, já mám teď dvě děti v pubertě. Ano, to nechme stranou. Co z toho poplyne pro výchovu a vzdělávání? Když tohle předpokládáte o člověku, bytost zaprvé se skvělým potenciálem, který ale člověk umí zkazit. Komenskému z toho plynou, já to teď jako v ohromné zkratce řeknu jenom v takových výkřicích, jo, takové slogany. Komenský říká, to dobro je potřeba vštěpovat, ne že ne. Je potřeba formovat. A když se to pokazí, tak reformovat. Zapřísahat. Jo. Dokonce některé věci nelze předat jinak, než že ukážete, že jsou tak důležité, tak vzácné, že člověk je, jako by žil pod přísahou. Jo? Že se prostě nesmí porušit, nesmí se překročit, jinak to bude průšvih. Napomíná, kázní, usměrňuje. Jedním slovem je to v podstatě to, čemu říkáme latinsky educatio.
To slovo edukáre znamená vlastně vytahuji nebo vyvádím z kvalitativně nižšího do kvalitativně vyššího stavu. Jo, to dítě, které se vám narodí a máte ho najednou v ruce, tak je úžasný tvor s úžasným potenciálem, ale když byste to nechali ležet a nikam to netáhli, jo, neformovali, nepěstovali, nekultivovali, needukovali, tak se ten potenciál nerozvine. Prostě se nerozvine. A tak tomuhle pojetí souhrně já říkám humanizace. Je to takový protipol, taková alternativa k těm dvěma předchozím neologismům, co jsem použil, cynizace a sentimentalizace v těch extrémních polohách. Humanizace znamená, že předpokládáte, že člověk je takový, jaký skutečně je, totiž dobrý i zlý zároveň. Dobrý ontologicky, ne vždy dobrý morálně. A když s tímhle počítáte, tohle předpokládáte, tak se snažíte všechno to dobré, co v člověku je, zachytit, natchnout, rozvinout, kultivovat, a všechno to zlé, co tam taky je, ne že ne, tak přemáhat, říká Komenský. Přemáhat. A já vám za vteřinku řeknu, jak už se blížím k závěru. Jenom to před tím závěrem shrnu to, co jsme si řekli. Jak teda naučit dobru? Jak se člověk stává lidským? Byli někteří filozofové a filozofové výchovy, kteří říkali, je potřeba vlastně člověka krotit. Protože člověk je zlý, takový byl předpoklad. Pak byli někteří, kteří říkali, ne, není potřeba dělat nic, naučí se sám, protože člověk je dobrý. Pravý opak. Pak byli někteří, kteří říkali, člověk se stane dobrý skrze dobré poznání. My jsme dneska to příliš nerozebírali, protože není čas, ale třeba se k tomu dostaneme někdy jindy. Jenom kdybychom tak věděli, co je dobro, tak bychom ho určitě dělali. To je tento pohled na výchovu k dobru. A pak tu byli někteří, kteří říkali, bude se to dít návykem. Člověk se může stát dobrý, ale musí si přivykat. Tyto principy vlastně, jestli to máte pořád v paměti, vytušil a takřka prorocky pojmenoval Sokrates v těch svých úvodních čtyřech otázkách ve zmíněném dialogu Menon. A teď, když se podíváme na Komenského filozofii výchovy, tak zjistíme, že Komenský tam všechny tyto elementy má. Oni totiž, když je budeme interpretovat jako tak nějak přejícně, pozitivně, tak ani jeden z nich není vlastně špatný sám o sobě. Špatným se stává ten princip, pokud stojí sám o sobě. Pokud by pedagog řekl jedině krotit, anebo naopak nechat úplnou volnost, anebo jenom informovat mozek, anebo jenom přivykat, tak se to z toho vždycky stane nějaká jako karikatura pedagogická. Ale jako vyzkoušeli jsme je, prošli jsme si je v dějinách. Ale teď důležitá věc. Komenský vlastně celým svým pedagogickým dílem říká, všechny tyto principy mají svůj čas, své místo a svoji míru při výchově. Takže když říká skrocením, on říká vlastně ne skrocením, ale autorita. Ve výchově je potřeba autorita. Mantinely, jasně nastavený ten morální prostor. Když jsme u toho pojmu skrocení, teda samozřejmě Komenský nepoužívá, tak ale říká v jednom místě, zdivočí-li duch lidský natolik, že nelze jinak, tak musí nastoupit violencia remedia latinského, doslova jako násilné opatření. Musíte zkrotit toho člověka. A jestli jste viděli obecnou školu a Igora Hnízda, tak víte, že někdy je jako čas a místo na to zasáhnout takřka krotitelsky.
Takže ten princip autority, který stojí za tím slovem zkrocení, vůbec není špatný. Druhý princip, že se naučí sám, to je vlastně princip autonomie, volnosti. Když se dítě narodí, tak autonomní není, samostatné není. Kdybyste ho nechali jemu samotnému, tak umře. Jo, je plně vydané na pospas nějaké autoritě, která ho bude chovat, a hladit, a krmit a pečovat o něj. Ale vlastně dobrý pedagog od toho prvního okamžiku, kdy se mu miminko narodí do ruky a má ho v ruce a chová ho doslova fyzicky, tak od toho prvního okamžiku dělá všechno pro to, aby jednoho dne se to dítě stalo samostatné a mohlo se učit samo. Je to dlouhý proces, pozvolný, mnoho zápasů se mezi tím děje, mezi vychovatelem a vychovávaným, ale obojí má své místo. Někdy je, když k tomuto dítě dospěje nebo pozvolna dospívá, tak mu musíte dopřávat víc a víc svobody. No, nemůžete s batoletem zacházet stejně jako s teenagerem, to je asi pochopitelné. Třetí princip, poznání, také není k zahození, také má své místo. Jakmile rozoumek dovolí, říká Komenský, tak prostě může přijít informace. Já nevím, argument třeba. Dítě se vás v určitém věku zeptá, a proč? Proč je toto dobro dobré? Proč bych ho měl dělat? A když jako je mu 13, 14, tak můžete přidat informaci. A dáváte informaci podle věku. Jo? Jinou informaci dáte dítěti ve věku, kdy se vás zeptá, a proč nesmím nastoupit do cizího auta, když mi nabízí bonbonky. Tak mu to nějak vysvětlíte, ale úplně jinak budete komunikovat informaci prostě teenagerovi nebo někomu staršímu. Takže i poznání, informace vůbec není k zahození. My vlastně děti od nejútlejšího věku vybavujeme tisíci různých pro ně naprosto zásadních morálních informací. Co je, co má být, co nemá být. Tak. Návyk taky má své místo. V určitém věku se některé věci nelze naučit jinak než návykem. Když třeba chcete naučit dítě, aby si čistilo zuby, sice není morální záležitost, ale i když, no, to je jedno, tak prostě jako mu nemůžete argumentovat třeba nebo ho informovat, že pokud si nebude čistit zub, tak se zkazí. Zuby se čistí, já nevím, od toho okamžiku, kdy se objeví v ústech a to je velmi brzo. To je tak brzo, že ještě dítě jako není schopné vůbec chápat ten koncept, co se mu to děje a tak mu nemůžete jako něco vysvětlovat nebo argumentovat. Prostě přivyká. Tak. Výchova k dobru, dobrá výchova k dobru vlastně obsahuje všechny tyto principy ve správný okamžik na správném místě. Někdy je čas na autoritativní zásah, jo, prostě řeknete, takhle to je a tečka. Když třeba učitel, to se mi stalo, před lety jsem vstoupil do třídy a dvě děti se tam škrtily, tak jako nemůžete v ten okamžik přistoupit jinak než autoritativně. Ale jindy, za jiných okolností, můžete dopřát svobodu, ať se děti učí sami. Za jiných okolností dáváte informace, dopřáváte poznání a ještě jindy přivykáte na vytáte. Teď to podstatné na závěr. Komenský a jeho genialita. On říká, i kdyby se nějakému pedagogovi podařilo tyto principy perfektně vyladit, perfektně zharmonizovat, že bude dělat v pravý čas, v pravý věk dítěte za správných okolností vždycky tu správnou pedagogickou věc. Jo? Akorát vyladit tu autoritu a tu svobodu a to poznání a návyk a všechno. I kdyby se to někomu povedlo, mimochodem tím říká, i kdybychom našli toho dokonalého pedagoga, o kterém pochybuje Sokrates, tak i kdyby se to někomu povedlo, tak Komenský říká, dítě přesto zhřeší. Přesto vás nějak překvapí a může spáchat něco zlého.
A ještě dodává, a to též se může stát i pedagogovi, vychovateli. A co potom, když se stane něco zlého? Přestože jste se snažili na maximum, aby to bylo dobré, nepovedlo se to, někdo to zkazil, ať už vychovatel nebo vychovávaný. Co potom? Tady Komenský přidává ještě jeden pedagogický princip, který pravda není úplně v našem slovníku současném, aspoň ne pedagogickém slovníku, ale přijde mi jako velmi nadčasový. Komenský říká, že jediná adekvátní reakce na spáchané zlo, spáchaný hřích, je takzvané pokání. No a to je archaický pojem, který, já nevím, jestli jako jsme někdy o něm přemýšleli v pedagogice, ale Komenský s ním počítá a má tím na mysli vlastně toto. Přiznat, připustit, že jsem chybil, ne to nějak zametat pod koberec, nebo bagatelizovat, nebo relativizovat, nebo svádět vinu na jiného, to se děje nejčastěji, a nejenom mezi dětmi, ale prostě přiznat si to, postavit se k tomu statečně a říct, chybil jsem, provinil jsem se a pokud se to týká někoho kolem mě, koho, komu jsem ublížil, tak se naučit poprosit za odpuštění. Komenský říká, to je jako vlastně vůbec to nejdůležitější při formování morálního charakteru vůbec. Teď, protože to je pojem takový starý, tak já se ho snažím aktualizovat. Snad ještě vydržíte se mnou poslední minutu. Já vám to předvedu celé na této mojí oblíbené ilustraci. Ivan, to je přece chlapík s vynikajícím ontologickým potenciálem. Dokonce o něm ví a žasne nad ním, je s ním spokojen, chodí po světě s tím selfie zrcátkem a obdivuje svůj potenciál. Ovšem, ten potenciál se mu zkazil. Komenský by tohle komentoval pojmem samosvojnost. Sám sobě patřiti, sobě nadmíru hověti, sobě se líbiti, svým bůžkem se dělati. To je samosvojnost. A Komenský říká, tato samosvojnost způsobuje, že člověk upadá v nečlověka. Stává se nelidským, ztrácí svou lidskost. Tahle pohádka to prostě geniálně vyjadřuje taky používám jako ilustraci. A teď, cože má Ivan udělat, aby se stal zase člověkem? Narazí na sovětského pána Boha, dědečka Hříbečka, který mu poradí. Ivane, stačí, když uděláš jeden jediný dobrý čin a budeš zase člověkem. To zní podezřele snadno a tak Ivan pospíchá ten čin udělat. A udělá ho. Vzpomínáte, popone se stařenku z bodu A do bodu B a to je objektivně dobrý čin. Ale nic se nestane. Pořád zůstává tím netvorem, no, tou zrůdou nelidskou. A tak se zlobí jak na dědečka Hříbečka, tak na celý svět a bloudí po lese celý špatný z toho, až natrefí na slepeckou hůl té stařenky. A v tu chvíli se stane jakýsi pedagogicky takřka posvátný okamžik. On si řekne, on filmaři nám nechají nahlédnout do jeho hlavy, jak on najednou zjistí, no ale to je hůl té slepé stařenky, to jí musím donést, ona bez ní přece nemůže chodit po lese. A v tenhle okamžik, kdy zapomněl na sebe, se to stane. Stane se zase člověkem. Jinými slovy, slyšíte, co ta pohádka říká? Ivane, tady nejde o nějaký jeden dobrý čin, tady jde o tvůj dobrý charakter. Když ty dokážeš zapomenout sám na sebe, přestat řešit sám sebe a jen sebe, něco se promění, já připouštím, že to není exaktní definice pokání, ale nějaká změna, proměna v srdce, mysli tam musela nastat. Když se to stalo skrze ten okamžik sebezapomnění, tak se Ivan zase stal člověkem. A pak to teprve jako může dopadnout happy endem, dobrým závěrem. Komenský říká,
Ten, kdo by chtěl sám sebe získat, ten sebe ztrácí. Ale kdo by dokázal sám sebe ztratit, ten teprve sám sebe nalézá. To je přesně to, co se Ivanovi stalo. Takže odpověď na otázku, zda je dobro učitelné, zní, ano, je to učitelné, ale vůbec to není snadné, vůbec to není samozřejmé. Hodně záleží na tom, co si pedagog myslí o tom vychovávaném, kterého vychovává, jestli je dobrý nebo zlý, nebo jak na tom je. A hodně to záleží na metodě, která z tohoto předpokladu plyne. Pokud si myslíte, že děti, že lidé jsou zlí, budete autoritáři. A čím více si to budete myslet, tím budete autoritativnější. Pokud si budete myslet, že jsou naprosto báječní a bez vady, budete úplně jako volní, permisivní, všedovolující vychovatele. Ale pokud tak podobně, jak trošku jako Komenský, budete vnímat dobré i zlé v člověku, budete dobré pěstovat, edukovat, táhnout ven z toho člověka, rozvíjet a zlé přemáhat tím, že ho povedete k skutečnosti přiznání viny. A tohle, ten moment pokání, mimochodem, ten se neučí přednáškou nebo příkazem, kaj se. Ten se učí ideálně příkladem, vzorem. To je veliké Komenského téma, ale to nechám na jindy. Komenský říká, to, co, když já, vychovatel, zřeším, pochybím, to, co v ten okamžik udělám, na očích toho dítěte je rozhodující. Pokud já se z toho budu snažit nějak vyvinit, nějak to svést někam na někoho nebo zakrýt, tak tím učím své dítě, jak se to dělá. Ale pokud to přiznám, postavím se k tomu statečně, přiznám to a poprosím za odpuštění, tak tím učím dítě, jak se vyrovnávat s vlastním pochybením, s vlastním hříchem. Tak tolik k téhle otázce, je-li možné naučit dobro. Ano, je to možné, ale není to jen tak. Díky moc, pane docente, to je Jan Hábl, jak už jsem říkal, docent a světově známý komeniolog z Univerzity Hradec Králové, který si kladl společně s námi v rámci naší dnešní konference otázku, jestli je možné naučit se dobru. Pane docente, ta odpověď od vás je vlastně pozitivní, za ní děkuji. Já připomenu, že s námi je tu zhruba 70 účastníků, kteří se pravděpodobně ve své praxi dnes a denně setkávají s tou aplikací etické výchovy ve vzdělávání a k výchově. Už tu jsou velice pozitivní reakce nebo velmi pozitivní reakce v naší konverzaci. Připomínám všem, že můžete využívat tady ten chat té naší přednášky k tomu, abyste na pana docenta, a to je právě ten prostor, ke kterému se právě teď dostávám, mohli klást dotazy. Tak vedle velmi pozitivní zpětné vazby na vaši přednášku, pane docente, teď i pro ostatní účastníky našeho setkání otevírám tu možnost využít toho, že tu jsme byť takhle online virtuálně, ale jsme tu. Můžete panu docentovi klást otázky z očí do očí velmi, velmi, velmi přeneseně, velmi virtuálně. A teď je tady ten prostor na případné dotazy. Takže buď připomínám, využijte ten prostor v tom našem skupinovém chatu, který se tu začíná zaplňovat, a nebo zároveň otevírám možnost hlásit se prostřednictvím toho nástroje zvednutí ruky přímo tady v té Zoomové místnosti. Tak teď tedy prostor pro vaše případné dotazy, komentáře, otázky a podobně. Pan docent je nám tu ještě stále k dispozici. Tak teď tedy moment, jestli se najde někdo s nějakou otázkou či komentářem, dotazem a podobně. Připomínám, že celou tu přednášku, ale nejen přednášku, ale celou dnešní konferenci streamujeme živě na Facebooku Univerzity Hradec Králové, Králové Hradeckého kraje, takže tam zpětně můžete celý záznam, případně celou tuto přednášku zhlédnout. Tak, teď tedy prostor pro dotazy, jakékoliv. Připomenu, že pan docent Hábl tu s námi bude pak i v rámci té závěrečné panelové diskuze, na kterou vás srdečně zvu. Ta by měla začít odpoledne ve 14:45, trvat by měla až do 16. hodiny odpolední. Hosty panelové diskuze budou právě pan docent Hábl, ale zároveň i pan docent Vacek z Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové. Připojí se také Jiří Padevět a generál Petr Pavel, takže to složení diskutujících v rámci odpolední panelové diskuze bude více než zajímavé, inspirativní, takže to je taková malá pozvánka a připomenutí té odpolední části našeho programu.
Tak a máme tu první komentář, respektive první otázku. Po letech krásný návrat na virtuální univerzitní půdu, to děkujeme, tu vás vítáme. Děkuji, krásná přednáška. Moje otázka zní, myslíte si, pane docente, že dnešní učitelé zvládají učit dobro? Tak první konkrétní dotaz na pana docenta. Já si netroufám soudit ostatní učitele. Já sám občas považuji za drzost, že já přednáším na takováhle témata. Já bych měl sám počkat ještě pár let, až jak to dopadne s mými teenagery doma. A pokud to dopadne dobře, tak bych se mohl vystoupit a něco říkat, ale no, co se dá dělat, snažím se, jak to jde, nejenom o tom teoretizovat, ale i ve své domácí laboratoři se svými dětmi dělat, co můžu. Takhle, obecně se mi zdá, že tohle byl problém od jak živa. Už od Sokrata, nebo možná předtím ještě od Mojžíše, proč by pak lidé měli potřebu sepisovat texty a knihy, nebo desatera a různé kodexy, podle kterých žít. Proč by měl Komenský potřebu vyslovit větu, jako že pravá vzdělanost nebo pravá učenost znamená znát dobré, chtít dobré a konat dobré, a to i když se nikdo nedívá. Slyšíte to, co říká? Je to 350 let starý výrok a on má potřebu ho říct, protože zřejmě už v jeho době se kladl důraz jenom na to znát dobré, jo? Že se ve školách se předávaly informace. Ale on říká, učenost není jenom o informacích, informáre, ale také formáre, také formování charakteru. Takže se zdá, že to není problém jako jenom nás tady teď v 21. století od nějakého roku 2000, kolik to bylo, 11, je zavedená etická výchova do škol v reakci na to, jak jsme hodně nemravní. No ono to vypadá, že jsme takový, jako byli od nepaměti a vždycky jsme to museli řešit a výchova a pedagogika a škola je vlastně tím nástrojem, který se snaží reagovat na to, jací morálně jsme. Skvělé, dokázal jste mě rozplakat i rozesmát, to je další z reakcí na komentáři, nebo další z komentářů na Facebooku. Hluboký dík, pane docente, vaše přednáška mi úžasně pomohla ujasnit si a systematizovat to, co jsem tušila, cítila a chci využívat. To je mimo jiné určitě cíl té dnešní konference na téma etika za časů dobrých a zlých, takže mám velkou radost, že už hnedka úvodní příspěvek přispívá k tomu pomoci kolegům a kolegyním z praxe. Máme tu dotaz k Mrazíkovi, velice konkrétní dotaz, to je paralel s tím Mrazíkem. Ivan se při té proměně hrozně točí. Změna není rychlý střih. Jak tenhle moment interpretujete? Ptá se Naděžda Dvořáková. To je výborná otázka, děkuju. Ten Ivan se tam zatočí. Ono se s ním něco muselo stát zásadního a teď jak to vyjádřit, já nevím, z jakého roku ten film je, ale jako klobouk dolů, filmaři se s tím poradili. Oni tam vlastně vyjadřují ten klíčový moment té proměny, jo, metanoia, změna mysli, řecky se tomu říká metanoia, proměna srdce, proměna charakteru. Je to okamžik, kdy on zapomene na se a tudíž se ta samosvojná tendence, jo, to zakřivení dovnitř, latinsky incurvatio in se, jo, zakřivení dovnitř, tak se najednou otevře směrem ven. K druhé bytosti lidské a je to stařenka prostě, obyčejná stařenka a on pro ní něco udělá a to je ten moment. Ale mimochodem, jestli jste taky viděli Mrazíka asi už 35krát jako já každé Vánoce, tak tam je úžasný, jako to je fakt dobrá didaktická pohádka, protože je tam naznačeno, že to není přesně tak, jak Tazatel naznačuje, že to není rychlý střih, že to není totiž jednorázová událost. Ivan teda po tom, co se takhle jako promění, ani o tom neví, že zase nabyl lidské podoby a že je zase vhodný pro život a pro lásku a pro nastěnku,
tak pak jako jde, začne nějak fungovat, dá po papuli těm loupežníkům a babě a napraví věci i mezi nastěnkou, ale pak se v jeden okamžik zachová zase jako idiot. Já už si teď nepamatuju ten detail a nastěnka tam zafunguje jako hlas svědomí, nebo jak to nazvat, který mu řekne, Ivánku, neroste ti tady chloupek? Jo, mu šáhne takhle na tvář a naznačí mu a ona mu to v tu chvíli dojde, že se zase zachoval tak trošičku jako předtím, jako ten starý Ivan. A to je krásný náznak, že ta jako charakterová proměna není jednorázová záležitost. Že, jako se, že jednou uděláte dobrý čin a od toho okamžiku jste dobří lidé, ale že ten na charakteru se vlastně pracuje dlouhodobě, celoživotně a když ten charakter je kultivovaný, tak z něj pak plynou charakterní dobré činy. Moc děkujeme za vaši reakci. Přišla nám další otázka, nebo přišel další komentář. Pane docente, do jaké míry může učitel v přístupu k vychovávaným překročit v uvozovkách svůj stín? To je na základě kognitivního vnímání se posunout například od liberálnímu k autoritářskému přístupu. Co pomůže v tomto případě? Ptá se Táňa Chudáčková. Vlastní stín se překračuje těžko. Jsem-li autoritář nebo liberál naopak, tak obvykle jsem z nějakého důvodu. Mám nějakou historii za sebou. Někdo nějak formoval mě, něco jsem zažil a asi jediný způsob, jak to překračovat, je to reflektovat. Proto se dělají konference, přednášky, proto studenti studují, protože to jsou všechno příležitosti, kdy se jako konfrontuje moje zkušenost, moje poznatky, moje vidění světa s něčím novým. A v té konfrontaci já pak můžu prostě svůj pohled usměrnit. Někdy změnit postoj, změnit názor, změnit náhled. Mimochodem tohle teď říkám takhle snadno, ale ve skutečnosti je to jako právě úplně to nejtěžší změnit postoj k něčemu, jo? Proměnit se, to vůbec není snadné, ale je-li to snad možné, tak to právě vychází z toho momentu sebereflexe, sebepoznání a nějaké seberegulace. A proto se konference dělají, proto se vzdělávání děje, abychom si tohle navzájem dopřávali. Moc děkujeme. Ještě poslední prostor pro otázky, dotazy na pana docenta Jana Habla z Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové. Připomínám možnost toho chatu, zároveň se můžete hlásit i v rámci tohoto našeho streamu a můžete se s panem docentem spojit i osobně, byť oddělení monitorů. Ale i to je možnost toho, jak klást komentáře, otázky. Ještě jednou taky připomenu, protože naše řady se neustále rozšiřují a to je správně, že dnešní konference Etika za časů dobrých a zlých vyvrcholí odpolední panelovou diskuzí, kde mimo jiné i pan docent Hábl vystoupí. Diskuze začíná zhruba ve 3:45. Jejím tématem bude opět to, jestli se umíme poučit z historie a jakou roli má etická výchova i ve vztahu k historii. A pakliže se nám tu neobjevil žádný další dotaz a pakliže není žádný další komentář, stihli jsme to i nádherně v rámci časového harmonogramu naší dnešní konference. Pane docente, na tomto místě vám tedy poděkuji za tu vaši úvodní přednášku, za vaši inspirující úvodní přednášku, která, jak vidíte sám, už inspirovala některé, možná i z pedagogů, kteří tu konferenci v rámci Královéhradeckého kraje s námi sledují. Zatím děkuji a zatím vás tedy na moment do těch odpoledních hodin propouštím. Díky. Díky, mějte se krásně.